Takže ahoj, vítejte u našeho dalšího videa, které se jmenuje Polívka s podravkou. Ukáž, asistentko moje. Ano, má postižené ruce. Takže polívka s podravkou, Potom s vitanou. A ještě k tomu přidáme, ještě obyčejná voda, taková Ale sexy sklenička. a ledy. Trošku už, jakože už to natáčíme po několikrát. No a mentosky na dochucení. A my vám tu polívku trošku ukážeme, ale... A trošku na fashion brýle. Takže jako vypadá to pěkně hnusně. Vypadá to pěkně hnusně. Že jo? Vypadá to pěkně hnusně, ale Maggie už došla. Trošička ještě tam dostala. No a potom tam budeme přidávat ledy. A ještě teda, abyste viděli, že tam fakt ta podravka je tak... Tak už do toho dáváme jako po několikrát, vždycky se tam toho dali moc. Takže dívejte, a jakože když nahrabu, tak jak to vypadá nechutně. Moment. Uno momento. Je, tady se vezme. No Takže vypadá to jako a ještě přidáme na dochucení ledu. Pink. A ještě tady jsou tyto. ještě tady jsou 3. Takže Tak to budeme muset dodat. Takže to. A teď ještě na dochucení trošičku vody. Trošičku. No a jako moc, první jakože, aby jsme budu to- ochutnávat já. Teda Malinko dobře. si to. A toto si dáme na Dochucení. dochucení potom. Ještě bychom tam měli dát ty No. bonbony. Ukaž tu Dáme vodu. si tam stejné, ať to víme, jakou to má doopravdy chuť. Tak a ještě 2 takové sexy bonbonky. Jeden. A druhý a budeme je lovit. Lovení Jako začíná. hubou. No a tolik mám. Teď se mě to vylilo. Tolik. Zamíchat. A rychle ty bonbony tam nerozpustí. Jo, tady je. Takže rychle naber si bonbony. Jupi. A s Naber tím si- bombonem. mám Ano. si že- Tolik. No dej si tam ještě to. Ještě let si tam dej. Ještě let si musíš dát na ty. Ještě let. Pojď ještě let. To je to. Ano. Ano. To je na dochutení. No takže teď já. Ten bonbon je dobrý. Lovíme s bobonek. Aha, no tak on už tady asi ani není. Kdyby se Já to ti udělám. kamarádka jako nezdržovala. Já? No tak ne. Papír. Natálinko, můžu se zeptat Vilmího. Je hele. I led tam máš. Fuj, dej si trochu mít, to je fakt nechutné. Takže mám tam i led. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Tady máš vodu. Dej si bonbon do škraně a zapij to. Ty nepotřebuješ pití. Naskám led na osvěžení. Nebo ne. Vypadá to fakt strašně nechutně. A taky je že to je. nechutné. Ještě Takže, No a na dochucení si dáme mentosku ovoce. no tak máme to bonbony. A do toho to dávat nebudem. Tak, no. Dejte si to stývá. A abyste viděli, je to velice nechutné. Určitě to vyzkoušte. Když si vlastně máme novou podravánku, Ježiši, to je půlka. Když si vlastně máte novou podravánku,
Jistě. Mňam. Tak, Mňam. ta potravenka je naplněná asi tak někam posam. A když jsme natáčeli, vlastně nasypali jsme to tam postupně, tak té potravenky je tam nějak tolik. A to si nedělám srandu a pro jistotu tam ještě přidáme. A jdem to ochutnat znovu. Začínáš? Byla první. Vodu už ne? Až moc. Já? Ano. Teď to jsem asi naberu sama. Tak první teda půjdu asi já. Ne, já jsem. Ne, já. Mám let. Já jsem neměla let, ale. Právě. No vidíš. To nejde. Samozřejmě je to studené, takže hnusné. Vypadá to opravdu nechutně. Jako. Takže přidáme si trošku víc vody. Fuj, to je jak plíseň. Teď tam ten špenát tam ještě přidám. To je směšný špenát. Špena. Ale ty kousky té podravance jsou jakože docela originální. Proč ne? Takže najdeme si asi jiné ledy. Víš tam ještě vůbec jaké jsou. Takže přidávám vlastně ještě jeden led. Vidíte? Přidala jsem na pohodě, těch to vylovit. Je. Takže vlastně takto. Chutná. Tady běž do ruky. Blinkat se ti chce. Je to dobré. Ty to zkus ty. Ne. Fuj. Ty to tady vyzkouší naše kamarádka. Vadí? A on ještě nenamočený. Zcela, počkej, nenamočený. No, dej si tam toho víc. Jako. Ne. Já jsem tam to taky měla. Počkej, ne, dej to. Plaveme. Nelípej mě do toho. Nechci to. Mám si to koupit. Ne, že chci něco zkusit. Víc tam toho dej. Ne, já si pak tam dám toho možná víc. Já chci jenom něco zkusit, já to dám pod lampu. Já vím, co jako... Do svého. Dej si tam té vody. Šrabo. Pust to, prosím tě. No ne, žádné píšek, máš dělat jenom vodu. Prosím tě, dělat jenom... Měla se jenom jeletík. Já se ještě zrat. Ham. Tam toho mám. Dobře. Ne, do venku. Jo? Prosím. Dej si to.
Rychle. Takže... Ukáž pusu? Když tak se dej ruky, tak to kdyby se chtěla zvracet. Takže teď to můžeme ukončit. Asi kamarádka to... Dobré. Dobré, takže můžeme to končit. Takže ahoj. Ahoj. A určitě to zkuste. Ahoj, jasné. Neskoušejte to dobře. Ani jinde. Je to psychicky náročné.